Za ten test celkově můžete získat až 50 bodů. A Cermat nestanovuje, kolik je jako minimum, abyste tu zkoušku udělali. Ale to si stanovuje každá ta škola zvlášť. Ale ta škola musí brát ten test s váhou 60%. A nebo taky 100%. Jsou školy, které prostě řeknou, hele, my bereme jenom ty přijímačky z toho Cermatu a prostě napíšete tenhle ten didaktický test a podle toho berou uchazeče. Některé školy mají ještě další kola, mají třeba vlastní testy, nebo mají i pohovory, záleží jako hrozně moc na typu školy. Každopádně, každá škola musí dbát, jak si, pokud mají ještě nějaký další kritéria, tak tenhle ten Cermatí test má váhu 60%, jo? Čili je to vlastně nejdůležitější kritérium pro to přijetí. Výjimka jsou Gimply. Takový ty sportovní, ty tam mají tu váhu 40%.